Angelo! Angelo, Angelo! Postavi, postavi!
Thank you.
Thank you.
tady hokejistů. Právě, ale co tě nevím. Thank you.
ועוד אני רוצה. Dostal to čekáčku. To je 61. na stíle, co je to ono, ale... Korba, to je to ono, nehnáme, tak... Jo, je to ono. To jsou 4 týmy, a my hrajeme dvěma. Dneska, začít hlavně hrajeme dvě. No, to je on, ty vole, to je 61. Tak já dostal. Thank you.
Zdar Kriši. Ahoj. Thank you.
Ale já ho nevidím. Ale já vidím, že to je.
neuděláme. Thank you.
Včera mazec sváděl, já jsem byl ještě včera na tý Cyperce hrát. Jindrou, ne? Co? Jindrou, ne? Jo. Byl tam i Kristof taky. Nebyl. A tam je to dlouhý nízký, ne? Taky to ještě ne. No a hlavně je to malý, že? Tam je to 4 na 4. Taky jsme ho hrát, kdysi. Leděli. Takže se být téma zkracený týmto. On je Martin Žiaků z Třebíče, jo? Že hraje za Třebíč. Ten s těma brýlema, tam má kolik je? 88? 88, no to máte víc. Protože on chodí na tu, na... ve středu na Štáčko, víš? No, ale kde ve středu? Jsem si říkal... Já mám teda předůstvě, to je to rok. Jo. Takže my jsme taková checking line, jo. Jo, jo, jo. Nějaký dutivečko, my tam píšeme. Jo. Rozhodíme to tam dále. Jo. A když se nastopí dutivečko, Ale to je dobrý střelič, ne?
To je větší plocha než na SKAčku. To bude tak stejný asi. Cože? Mně přijde, že je to širší. Jo. Jo, to je na hovno, že se hrajou dva zápasy ve sobě. A oni, jakože oni ani nenastoupili, ne? V soutěži. Dostali 28 pokutů. No a oni neměli to, jo, hráče, nebo to? Hráče, ale jiného by chtěli hrát. Jo. Chtěli hrát, ale toupal, se kartou se ani vysmáli. Aha. To byl výrok od Lejcenči. Jo. Ale já bych si chtěli hrát. Oni jakoby krátek by hrát. Chtěli, jo. Aspoň budou tři body zdarma pro nás, když jsme nastoupili. To kontrolovat to vyřetno. Kdyby tě jakoby porazila v jednou kole, ale to bylo mě, jestli budou... Je takhle. Jo. To úplně bych posvětlal. Aha. Já co si pamatuju, že se hrálo v Třebíči, když jsem hrál ještě za SKáčko, za toho, za Wolhefnera, když se trénoval. Tak se hrálo v Třebíči na té hale u fotbalového hřiště. Tam hrál na roky. Cože to? Hrál na roky. Aha, aha. Jo. Dáme ten, tamhle vzhore to. Ta bílá je Třebíč. Dobrý den.